Halo. Já jsem mám hlas, počkej, neříkej nic, to mi odpalíš. Ty můžeš. Já jsem tě měl na hlas. Oho. Tak je co? Vůbec nic jsem neříkal. Teď jsem se připojil. Dobře, tak. Jo, já musím vlastně dát přes to, že jo. Přes a zapnu normálně přes tým. Jo, ale to taky musím spustit. Úplně v pohodě, čekám zase nějaký aktualizace. Co, že za 5 minut, tak se za náma připojí. Co už je u konce, jak vidět. Už tam dodělá pár zrátků a připojí se. Jasný, úplně v pohodě. Stejně musím vzít nějakou zakázku a kde, musíš mi říct taky, kde seš ty, že? Jo, ještě nevím, jestli ještě se to... Co, někdo se připojil, to už je asi... Jo. Ahoj. Čiže čau. Se stahuje aktualizace. Čau. Se mi aktualizace na Trackers MP. Musím si najít nějakou novou hlášku, už mě to nebaví. Hlavně nechci dostat od Cineška podrče. Asi ne. Tu, že je spousta lidí, co to říká. A asi to nemá copyrightovat. Autorský práva na to nemá. Třeba mě pochválit za to, že ho kopíruju. Server 1? Bez tak to vzniklo, protože se zakoktal poprvé. No ne, jasno. No ne, jasno.
Jedeme. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně.
Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vpravo. Thank you.
kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo.